Byl jsem právě na ulici a tam jsem zaslechl tu zprávu z pouličního rozhlasu. Rozplakal jsem se. Byli jsme tak pyšní. Byli jsme pyšní na sovětské lidi, protože jsme byli první, kdo vyslal člověka do vesmíru. Dubna 1961 se Jurij Gagarin stal prvním člověkem, který v družici opustil zemskou atmosféru. Jeho let trval pouhých 108 minut, ale po svém přistání na Zemi se stal nejslavnějším člověkem na světě. Můj let z 12. dubna roku 1961 byl prvním vesmírným letem s člověkem na palubě. Po svém návratu si jeho rozesmátý úsměv podmanil miliony lidí na celém světě. Po boku svého ochránce Nikity Chruščova Gagarin symbolizoval novou éru Sovětského svazu jako svobodnějšího a šťastnějšího státu, který je vyrovnaný sám se sebou i s celým světem. Jenže o 7 let později byl Gagarin mrtev. Zemřel při letecké havárii ve věku 34 let. Podrobnosti o jeho smrti jsou stále zastřeny tajemstvím. Sovětské vedení nyní v čele s Leonidem Brežněvem sice vypravilo Gagarinovi státní pohřeb, ale v soukromí si velice zhluboka a hlasitě oddechlo. Jen doufalo, že od této chvíle zůstanou pravdivé informace o Gagarinově soukromém životě navždy skryty, protože žít životem hrdiny bylo pro něj nadlidským úkolem. Pod oficiální legendou se skrýval jiný Gagarin, ke kterému však systém, který ho vytvořil, nikoho nepustil. Gagarinova základní škola ve městě, které nese jeho jméno, leží asi 300 kilometrů od Moskvy. Téměř před 60 lety zde mladý Jurij nastoupil do první třídy. Dnešní hodina dějepisu bude o něm a vyučující bude Gagarinova neteř. Děti, dnes si budeme povídat o našem rodákovi, který studoval zde na naší škole. Jurij Alexejevič Gagarin. Může mi někdo z vás říct, kdo to byl Jurij Gagarin? Světlano, pověs nám to. Jurij Gagarin byl prvním kosmonautem. Ví někdo z vás, kde se narodil? Byla to vesnice jménem Klušino. Jurij Gagarin se narodil 9. března 1934 a vyrůstal v zemědělském družstvu spolu se svými dvěma bratry Borisem a Valentinem a sestrou Zojou. Pocházel z venkovské rodiny a Zoja dávala na bratry pozor, zatímco rodiče museli plnit družstevní dávky. Jurijův otec Alexej byl dělníkem a ve vesnici vykonával tesařské práce. Jeho matka Anna brzy ráno dojila krávy a po zbytek dne pracovala na poli. Tohle jsem já, tohle je sestra, to je Jurij, tohle je Boris a tady to je Zoja. Ta ještě žije. Když bylo Jurijovi 7, vypukla válka mezi Sovětským svazem a nacistickým Německem. Válka, která přivedla zemi na pokraj hladomoru a která zaklepala také na dveře Gagarinova domu.
V roce 1941 byla moje vesnice obsazena nepřítelem, když fašisté přepadli naši vlast. Německé jednotky okupovaly zemědělské družstvo a rodina Gagarinových byla nucena opustit svůj dům a žít v zemljance na zahradě. Ještě dnes i ti nejmladší členové rodiny znají historky o tom, jaké to bylo žít pod vládou Němců. Tak tady, Andrej. Tady jsme museli žít za Němců. Vyhodili nás z domu. Dědeček a babička spali tady a tohle byla postel tety Zoji. V našem domě bydleli dva Němci. A celý rok a půl byla frontová linie pouhých 6 kilometrů odtud. Jurij a bratr Boris se brzy stali aktivními sabotéry. Němci u nás dobíjeli baterie, které jim pak sloužily na frontě. Jednoho dne se Jurij a Boris rozhodli, že do nich dají písek. A samozřejmě, že na to Němci přišli. Chytli Borise a pověsili ho za šátek na strom. Jurij přiběhl domů a křičel: "Mami, mami, oni pověsili Borise." Na to přiběhla matka. Strčila do jednoho Němce, ten se zakymácel, až málem spadl ze schodů. On pak zmizel a objevil se se samopalem. Byl schopen matku zastřelit. Pouze rozkaz od vyššího důstojníka ho zastavil od zastřelení Jurijovy matky. Navzdory vší té hrůze, jenž prožil, si Jurij uchoval svou nezdolnost a smysl pro humor. Spolužák Jurij byl jako křemen. Skutečný bojovník. Měl velký smysl pro humor, ale jeho žerty nikdy nikomu neubližovaly. Znal všechna letadla z paměti, německá i ta naše. Přesně poznal každý model. To byl počátek fascinace létáním. V 60. letech byl přijat na Technický institut na řece Volze. Ale jak napsal svému příteli, to, co ho opravdu bavilo, dělal ve svém volném čase. Říkal mi, že jeho sen se začíná naplňovat. Vždycky snil o létání. Byl dokonce přijat do leteckého klubu. Čtyři roky létal Gagarin pouze na dvouplošnících. Ale v roce 1956 se dostal na vojenskou akademii na Urale. Chtěl létat v tryskových letadlech a stát se vojenským pilotem. Byla to doba velkého optimismu v celé zemi. Stalin umřel v roce 1953 a nový generální tajemník komunistické strany Nikita Chruščov zavedl novou éru bezprecedentní otevřenosti, kterou později začali sovětští občané nazývat otopel, první náznak jara. Byla to doba naděje. Nikdy v celé Chruščovově éře jsem nezažil takovou naději, takovou míru naděje. Nový život a dobrý život. Tomu jsme v tu dobu všichni věřili. Ale lepší život doma byl jen jednou stránkou věci. Sověti totiž chtěli udělat dojem i na světové scéně. Takže když oznámili, že mají v úmyslu vyslat družici do vesmíru, nikdo jim nevěřil, že to mohou dokázat, a zvlášť ne Američané. Nebeské těleso, vyrobené člověkem, poprvé v dějinách překonalo zemskou přitažlivost a vzlétlo do vesmíru. Po odhození příďového krytu a posledního článku nosné rakety začal Sputnik kroužit kolem Země po předem spočítané oběžné dráze. Tajný tým raketových vědců v čele se Sergejem Koroljovem připravoval projekt Sputnik 1 déle než rok. A jejich další úkol byl ještě více velkolepý. V té době řeklo sovětské vedení Koroljovi:
že k oslavě 40. výročí Velké říjnové socialistické revoluce chce vyslat další satelit. Navrhlo mu, že by družice mohla vysílat komunistickou internacionálu. Koroljov měl ale jiný nápad. 3. listopadu 1957 Koroljov úspěšně vyslal psa Lajku na oběžnou dráhu. Ta se nikdy nevrátila. Ale Koroljov tím dokázal, že je možné poslat živou bytost do kosmu. Každý si domyslel, k čemu to vše směřuje. Po letu Lajky přišlo na 3500 žádostí skoro odevšad. Psali lidé z vězení, ze zahraničí, z různých organizací, ale všichni psali to samé. Nemusím to přežít, jenom mě pošlete do vesmíru. Tak začal závod o vyslání prvního člověka do vesmíru. V té době se mohlo zdát, že Jurij Gagarin dosáhl všeho, o čem kdy snil. Konečně byl vojenským pilotem a na základně u polárního kruhu chránil západní hranici Sovětského svazu. Ve stejném měsíci, kdy se pes Lajka vydal na svou misi, se oženil s Valentinou Ivanovnou, zdravotní laborantkou, která také pracovala na základně. Když se narodila dcera Lena, mohlo se zdát, že se Gagarin smířil se svým postavením vojáka a otce rodiny. Ale jeho vášeň dostat se výše, rychleji a dále ho neopustila. Miloval létání a vždycky chtěl být pilotem. Dokonce snil i o letu na měsíc. Snil jsem o tom, že jednou poletím do kosmu, až bude vynalezena raketa, která to dokáže. To byl vždycky můj sen. V říjnu 1959 přijela podivná skupina náborových důstojníků na Gagarinovu polární základnu. Zeptali se ho, zda by si nechtěl vyzkoušet létat na úplně novém stroji. Předpokládal, že myslí helikoptéru. Ne, odpověděli mu, my máme na mysli raketu. O 6 měsíců později se již školil na to, aby se stal kosmonautem. Bylo vybráno na 2000 vojenských pilotů, 200 z nich přežilo první zkoušky a pouze 20 z nich bylo zařazeno do intenzivního tréninku. Z nich pouhých 6 prošlo do výběru, z něhož měl vzejít jediný pilot. Osmnáctého června 1960 uviděl Gagarin a ostatní piloti z vybrané skupiny poprvé ten mimořádný stroj, který měl jednoho z nich vynést až do vesmíru. Nebylo to letadlo. Byla to raketa. Něco, čemu jsme vůbec nebyli schopni porozumět. Také jsme viděli kabinu. Byla to jedna velká koule bez křídel, bez ničeho. Pro pilota nebylo lehké to pochopit. Jakmile začal výcvik, okamžitě se objevili dva favorité. Jurij Gagarin a German Titov. Oba piloti byli v rámci výcviku podrobeni neobvyklým pokusům. Jsem pilot. Když jsem ve vzduchu a chci během letu udělat přemet, udělám ho. Když ho chci ukončit, ukončím ho. Tomu rozumím. Ale tady nás posadili na centrifugu a my jsme jen cítili stále větší tlak. Byli jsme jak pokusní králíci. Fyzická odolnost ale nebyla jediným faktorem. Schopnost mužů snášet odloučenost ve vesmíru byla testována ve speciálně upravené izolační komoře. Nejdůležitější byla izolační komora.
Přesvědčil jsem doktory, abych si tam mohl vzít Puškinovu poezii. Naučil jsem se jí nazpaměť, protože tam nebylo co jiného dělat. Исчезло счастье юных лет, как на лугах ваш легкий след. Titovovo intelektuální zaměření bude mít později nečekanou a dramatickou dohru při rozhodování o tom, kdo poletí do kosmu jako první. Až do posledních dnů těsně před startem se zdálo, že výhodu má Titov. Generál Nikolaj Kamanin, Koroljovova pravá ruka a šéf výcviku kosmonautů, si v této době psal deník. 5. dubna 1961 si zapsal následující. Neustále jsem musel myslet na to, jestli vybereme pro první let Titova nebo Gagarina. Oba dva měli výborné povahy, ale v posledních dnech jsem slyšel stále více názorů favorizujících Titova. Má víra v něj také vzrůstá. Ale všichni věděli, že Gagarin má jednoho velmi vlivného zastánce. Alexej Leonov byl jedním z pilotů, co se dostal do poslední dvacítky. I když se nevešel mezi prvních 6 uchazečů, nakonec se stal prvním mužem, který vystoupil do vesmíru. Dobře totiž věděl, že Gagarin ohromil samotného Koroljova. Netrvalo to ani 30 minut. A Jurij Gagarin a Koroljov mluvili jen spolu. Byla to situace, kdy Koroljov úplně zapomněl na ostatní kosmonauty kolem. Koroljov vroucně reagoval na Gagarinovu otevřenost a byl dojat jeho pokorou, když si před vstupem do výcvikové kabiny zul boty. Ale finální výběr měl mnohem víc co dočinění s tím, odkud oba pocházeli, než s tím, co uměli. Titov byl stejně dobře připraven, ale rozhodující roli sehrál jeho sociální původ. Titov byl synem učitele a Gagarin dělníka. Já si říkal, že to měl být Gagarin. Proč? Protože pocházel z dělnické třídy. Byl to syn dělníka. Matka pracovala v družstvu a otec byl dělník. A kdo jsem byl já? Pro Sověty byl Gagarin perfektní volbou. Bystrý, inteligentní a okouzlující. Byl zářivým příkladem toho, že v komunismu může uspět kdokoliv, dokonce i syn z venkovské rodiny. Od samého počátku byla Gagarinova role hrdiny předurčena tím, odkud pochází a čeho dosáhl. Kamanin si pozval Jurije Alexejeviče a mě a řekl nám, že byl vybrán Jurij a Titov je náhradní pilot. Tak jsem se stal náhradníkem. Nevím, jestli o tom mám mluvit. V tisku se objevilo, že jsem Jurije objel a políbil. To je blbost. Jasně, že jsem věděl, že jsme oba stejně dobře připraveni. Velitelství letectva doporučilo nadporučíka Jurije Gagarina za prvního pilota pro kosmický let a určilo Germana Titova za jeho náhradníka. Oleg Ivanovský byl jedním z hlavních návrhářů kabiny Vostoku, který měl vynést Gagarina do vesmíru. Titov byl velmi pyšný a pro jeho povahu to byla strašná rána. Byl hrozně naštvaný, to je bez debat. Je to vidět i na tomhle filmu. Chtěl jsem být ten první. Faktem ale je, že oni vybrali Jurije. Je to už spousta let, ale ukázalo se, že vybrali správně, protože Jurij se stal mužem, kterého milovali všichni. Naprosto všichni. Tahle raketa, kterou připravují k letu v Kazachstánu, je skoro stejná jako ta, se kterou letěl do vesmíru Gagarin.
12. dubna 1961, po dlouhých letech vývoje družice a 11 měsících intenzivního výcviku kosmonautů, bylo vše připraveno. První let do kosmu s člověkem na palubě mohl začít. Tohle je Titov, jak se obléká. Jurij se usmívá do kamery. Ten autobus se potom stal slavným. To je Neil Lyubov a dává mu asi bonbon nebo co. German sedí vzadu. Přijeli jsme autobusem, Jurij vystoupil, ale já ne, protože jsem byl náhradním pilotem. Zůstal jsem v autobusu a Jurij se hlásil Koroljovovi, potom odešli k výtahu. Já jsem čekal v autobuse do půl hodiny před startem. Schrupnul jsem si. Ještě pár minut předtím, než Gagarin vstoupil do kabiny, Titov stále doufal, že dostane šanci letět. Samozřejmě doufal ještě, když Gagarin stoupal výtahem, že by se snad mohla objevit malá dírka na jeho skafandru nebo tak něco. Potom by přišla řada na číslo 2. Ale když se Gagarin usadil v kabině a nahlásil mi, že je všechno v pořádku, dal jsem Titovovi rozkaz, že už si může sundat skafandr. Ihned mi odpověděl vzrušeným hlasem. Potom už neukázal žádné emoce. Vůbec žádné. Gagarinova loď byla plně automatická. Nikdo nevěděl, co se může stát, až bude ve vesmíru. Mohl by se zbláznit, mohl by i s lodí přeběhnout do cizí země. Pro manuální ovládání celé lodi existoval tajný kód, ale ten měl být předán kosmonautovi pouze v případě nebezpečí. Ivanovský byl jedním z pouhých 3 lidí, kteří ten kód znali. Navzdory těžkým trestům za jeho prozrazení ho Gagarinovi, jehož velmi obdivoval, řekl. Když se u Jurij usadil, jak vidíte v tomhle filmu, šel jsem k němu a poklepal mu na přilbu. Řekl jsem mu, Jurij, to číslo je 3, 2, 5, a on mi odpověděl, já vím, generál Kamanin mi to už řekl. Ani když se pár minut před startem družice na dveřích kabiny objevil menší problém, nestratil Gagarin svůj úsměv. Díky své přilbě nebyl schopen zvednout hlavu. Podíval se na mě přes zrcátko na svém rukávu a usmál se. Pak si potichu začal broukat píseň Vlast naslouchá, vlast ví, že její syn letí. Broukal si a pořád se na mne usmíval. Konečně bylo vše připraveno. Koroljov nařídil start. 7 minut po 9. hodině moskevského času jsem ucítil ohromnou sílu raketového motoru. Vše začalo vibrovat a velmi zvolna jsem se vznesl. Sebejistý jako vždy, Gagarin ještě zvolal, pajéchali, jedeme. A pustil se na svou cestu kolem země a zpět. Cítil jsem sílu přetížení na svém těle. Úplně mě zatlačila do sedadla. Bylo těžké hýbat rukama. Věděl jsem, že to nebude trvat dlouho, než se družice vzdálí zemské přitažlivosti a dostane se na oběžnou dráhu. Všechno stichlo. Pak přišla zpráva, že družice se dostala na oběžnou dráhu.
Potom jsme uslyšeli Juriův hlas, ale bylo mu obtížně rozumět. Před chvílí tu ještě seděl vedle mě a teď byl tam, ve vesmíru. Když se v kabině otevřela okna, pronesl, jak krásný svět je, jak je krásný a báječný. Šance na Gagarinovo přežití byla spočítána v poměru 50 na 50. Nyní, když Vostok hladce kroužil kolem Země, se Sovětský svaz rozhodl, že tento úspěch oznámí celému světu. Byly připraveny tři zapečetěné obálky, každá z nich s různým obsahem. První oznamovala velký úspěch, druhá žádala o pomoc při hledání kosmonauta, který spadl mimo sovětské území, a třetí oznamovala jeho smrt. Když bylo z dostupných údajů zřejmé, že se Gagarin dostal na oběžnou dráhu, dostali jsme z Kremlu telefonický pokyn, abychom otevřeli obálku číslo 1. Abychom to předali rozhlasu, televizi a tiskové kanceláři TASS. Volá Moskva. Volá Moskva. Všechny rozhlasové stanice vysílají tuto zprávu. Toto je oficiální prohlášení agentury TASS. První kosmonaut na světě je ve vesmíru. Ani jsme nevěděli, že má letět do vesmíru. Naše matka u něj byla jen měsíc předtím, když se jim narodila druhá holčička. Říkal, že odjíždí na služební cestu. Ptala se ho, jestli je to daleko. A on jí řekl, ano, je to hodně daleko. Gagarinova rodina se zprávu, že jejich Jurij úspěšně absolvoval let do vesmíru, dozvěděla stejně jako jiní Rusové. Seděli přilepeni k rádiu. Když se jeho loď znovu dostala do zemské atmosféry, objevil se vážný problém. Gagarinova kabina se správně neoddělila od přídavné rakety. Vymkla se kontrole. Začala vibrovat a tlak na něj byl tak obrovský, až se zdálo, že ho to roztrhne na milion kusů. Řekl mi, že ten tlak na něj byl hrozný. Dezorientovaný Gagarin zapomněl na všechny instrukce od pozemní kontroly. Bylo mu řečeno, aby se nekatapultoval příliš brzy, ale on to udělal a ještě v nevhodné výšce. V té době někde na venkově odcházel jako flisenko z domu na pole. Byl velmi překvapený, když uviděl, jak se z nebe dolů snáší postava. Vyšel jsem na ulici a najednou uslyšel velkou explozi. Pak jsem uviděl, co si na obloze. Asi pilot z letadla napadlo mě. Jenže on se snášel níž a níž a přistál nedaleko naší vesnice. O pár kilometrů dále se několik žákyň běželo podívat, co se děje. Kluci tam byli první a viděli to. Byla to velká koule, asi takhle široká v průměru a tak 2 až 3 metry vysoká. Spadla sem, odrazila se a spadla znovu. Po tom prvním dopadu zůstala obrovská díra. Přicházel směrem k nám a řekl, ahoj kluci, seznámíme se. Já začnu první. Jsem první kosmonaut na světě. Kluci se pořád motali kolem té kabiny, dostali jsme i pár těch tub. Ti šťastnější s čokoládou, ti ostatní s bramborovou kaší. Já to také zkusila, ale vyplivla jsem to. Řekl nám, kluci, počkejte tu.
Každou chvíli tu budou mraky lidí. Přijedou auta a velcí šéfové. Uděláme si s nimi pár fotek. Ale když dorazili, tak na nás samozřejmě zapomněli. Odvezli ho pryč a my jsme ho už nikdy neviděli. Když Koroljov a další velcí šéfové začali s inspekcí kabiny, přišlo se na to, že chybí nafukovací člun a rádio. KGB začala vyšetřovat vesničany. KGB řekla, je to majetek státu, musíme to dostat zpět. Potom jim někdo řekl, že pár kluků od nás v tu dobu pracovalo na poli tam na kopcích. Policie je navštívila u nich doma a vyslýchala je. Ano, přiznali se, vzali jsme to. A tak museli ten člun i rádio vrátit. Detaily o Gagarinově přistání byly přísně utajované. Let se totiž mohl stát světovým rekordem pouze tehdy, jestliže pilot zůstal po celou dobu návratu na zemi v kabině. A to nebyl tento případ. Protože pilot opustil svůj létající stroj před přistáním, mohly by odpovědné autority případně prohlásit tento rekord za neplatný. Gagarinovo přistání s padákem bylo drženo v tajnosti, aby byl let platný. Což však nijak nezmenšilo velkou euforii v Moskvě. Bylo to absolutně spontánní. Obvykle byly demonstrace dopředu připravené, tahle ale ne. Byla to přirozená pýcha, která vycházela ze srdcí snad 90% lidí v Sovětském svazu. Všude byli novináři, tlačili se přede dveřmi. Někteří se zkoušeli dostat dovnitř oknem. Volali nám z celého světa. Každý chtěl o něm něco vědět. Matka s ním mluvila po telefonu ten večer a on jí řekl, že všechno je v pořádku. Nechtěli jsme tomu věřit, dokud ho neuvidíme. Večer pro nás poslali auto, které nás odvezlo do Moskvy. Dva dny po jeho letu vyjádřil Sovětský svaz oficiální poděkování muži, který se stal jeho nejslavnějším synem. Položili pro něj rudý koberec. Jurij vystoupil z letadla a kapela začala hrát. Viděla jsem ho přicházet po rudém koberci a všimla jsem si, jak za sebou něco vleče. Jednu tkaníčku měl rozvázanou. Любое новое задание нашей партии и правительства. Майор Гагарин. Chruščov byl pro Gagarina mnohem víc než jen hlava státu. Stal se jeho ochráncem a dokonce i přítelem. Řekl bych, že se nejen měli rádi, ale že se přímo milovali. Byli si vědomi toho, že jsou si hodně podobní. Oba reprezentovali to Rusko, které stálo proti Stalinovi a jeho krutosti. Reprezentovali dobu otevřené společnosti. Konečně jsme ho viděli. Zahlásil se Chruščovovi a teprve potom jsem ho mohla obejmout. Pak jsme společně jeli na Rudé náměstí. Všichni mu mávali jako velkému hrdinovi. Gagarin a Valentina jeli do Kremlu společně s Chruščovem v samém čele kolony aut. Někde vzadu jel i Koroljov, technický génius, díky němuž se tento let uskutečnil. Nejzajímavější bylo, jak lidé reagovali na Koroljova. Nikdo ho neznal. Nikdo k němu nepřišel. A nikdo mu ani neblahopřál. Když Gagarin projížděl od letiště ke Kremlu, Koroljov seděl v 12. autě. Tomu,
Viděl jsem davy lidí. To nebyly davy, to byly přímo mraky. 6 nebo víc hodin trvala cesta po Rudém náměstí. Jurij stojí před mauzolem. Bylo to úžasné vidět ho mezi členy vlády. Až tehdy jsem pochopil důležitost tohoto letu. Jurij Gagarin se stal anomálií uvnitř sovětského systému. Žádný jedinec neměl být větší než síla kolektivu. Lidé se měli dívat na hrdiny jako na svůj vlastní odraz. Ale Gagarin byl mnohem víc než pouhý symbol. On byl skutečný. Jak Chruščov brzy zjistil, jeho propagandistická hodnota byla obrovská. Let sovětské družice Vostok 1 nejenže otevřel nové možnosti v kosmu, ale také ukázal, že jsme mírumilovný národ, který šíří komunistické ideály po celém světě. Gagarinův pověstný úsměv obletěl celý svět. Byl to největší PR úspěch, jakého kdy Rusové dosáhli. Od Indie po Japonsko, od Egypta po Mexiko, od Kanady po Kubu, od Líbie po Spojené státy americké. Davy ho milovali, ať byl kdekoliv. Stanete se předsedou odborového svazu kosmonautů. Ano, stanu. To mě ale musíte nejdřív zvolit. Měl to rád, protože reprezentoval Sovětský svaz. Především však reprezentoval nový styl vzájemných vztahů se Západem a s ostatními zeměmi. A nový styl lidského jednání. Reprezentoval lidskou bytost. Gagarin se stal mezinárodní celebritou. Byl hvězdou, ale velmi osamělou hvězdou ve společnosti, kde svůj úděl nemohl s nikým sdílet. Byla to však jeho rodina, kdo pocítil tlak slávy jako první. Valentina Gagarinová nikdy neměla v lásce světla ramp a nyní se ve své nové roli manželky známé celebrity cítila o to hůře. Valentina byla dost komplikovaná žena. Chránila Gagarina před každým možným pokušením, které jeho nová pozice přinášela. Neměla ráda ta nekonečná vystoupení na veřejnosti a zahraniční cesty, které spolu museli absolvovat. A když jí Chruščov osobně udělil Leninův řád, tak ho nikdy nenosila. Brzy však Valentinu začalo znepokojovat něco zcela jiného než útrapy zahraničních cest. Na podzim roku 1961 vzal Gagarin svou mladou rodinu do krymského letoviska Foros. German Titov, nyní už přítel a ne rival, jel s nimi. Oba dost pili. Poslední den své dovolené se Gagarin zapletl do prvního z mnoha skandálů, které poté zasahovaly do jeho soukromého života. Měli odjet brzy ráno. Po jejich odjezdu měla služka zavřít celou budovu. Anna Rumjancevová pracovala jako zdravotní sestra v exkluzivním hotelu. Služka šla do jejich pokoje, aby počkala, až ho vyklidí. Opilý Jurij ji tam následoval a zavřel za sebou dveře. Generál Kamanin zmínil tento incident ve svém deníku. Gagarin za sebou zamknul dveře a pokusil se ji políbit se slovy: co bys asi tak mohla dělat? Volat o pomoc? Potom přišla Valentína a sháněla se po něm.
Když zaťukala na dveře, služka jí odpověděla, že Jurij odešel na balkón. Když tam obě vyšly, uviděli Jurije, jak leží dole na chodníku. Vyběhla jsem ven, abych mu pomohla. A jeho první otázka zněla, budu ještě schopen letět do vesmíru nebo na měsíc? A já mu řekla, uvidíme. Na tribuně Jurij Alekseevič Gagarin. O týden později, když Gagarin navštívil zasedání komunistické strany, byla zranění v jeho obličeji stále patrná. Ale pravda se brzy ukryla za vymyšlené oficiální stanovisko. Vzpomínám si, že ve zprávách říkali, že nesl svou malou dceru v náručí a uklouzl. Obětoval raději sám sebe, než aby se zranila jeho holčička. Při podávání hlášení generálovi Kamaninovi byli Gagarin i Titov více upřímní. Přiznali se k nadměrnému pití, lehkovážnému vztahu k ženám a dalším prohřeškům. Gagarin zdůvodnil svá zranění relativně pravdivou historkou. Přesto kvůli své ženě Valentině trval na tom, že nevěděl, že je dívka v pokoji, ze kterého vyskočil. Gagarin a Valentina měli nyní dvě dcery. Byli jeho pýchou a štěstím. Hodně se o ně také staral. Když jsem odcházel z práce, často jsem viděl Jurije, jak se s nimi prochází a seriózně o něčem diskutuje, jako s dospělými. Ale pro Gagarina, kterého si strana chovala jako váženého otce rodiny, byla temná pokušení téměř na denním pořádku. Zvláště, když byl pryč od rodiny. Často trávil noci v hotelu Junost v Moskvě. Měl svůj pokoj. Číslo 709 v 7. patře. Jednou tam pořádal hostinu. Byl úplně opilý. Byla tam také jedna ze známých sovětských sportovkyň. Světová šampionka. On ji ale nesvedl, svedla ona jeho. Ostražitá Valentina mu byla stále v patách. Valentina Gagarina samozřejmě velmi milovala, ale kvůli všem těm věcem, co se staly, byla velmi žárlivá. Vojenská policie ho měla upozornit, že je v hotelu, ale neudělala to. Stropila pořádnou scénu. Sportovkyně raději utekla. Hned ráno musel jít Gagarin na kobereček k Chruščovovi a já mu dělal make-up a konejšil jsem ho. Gagarinova role zvláštního ambasadora Chruščovovy varianty komunismu pro něj však byla jen slabou náhražkou za vesmírný program. I když byl členem strany, o politiku se téměř vůbec nezajímal. Když už využil svého postavení, tak to bylo proto, že se na něj obraceli spousty prostých lidí s prosbou o pomoc. Fjodor Děmčuk byl Gagarinův osobní řidič. Vzpomínám si na jeden případ, kdy měl být nějaký chlapec uvězněn za triviální prohřešek. Jeho matka napsala Jurii a žádala ho o pomoc. Řekl mi, musím mu pomoct. Jestli půjde do vězení, tak je s ním na dosmrti amen. Je to mladý kluk. Musím ho zachránit. Gagarin dostával tisíce dopisů se žádostmi o pomoc. Tady Jurije Gagarina žádá o pomoc nějaký občan, který se nemůže řádně starat o svou mentálně postiženou dceru, protože je velmi starý a chudý. Nebo tenhle dopis. Dovoluji si vás požádat o pomoc se sháněním bytu pro ženu, která nyní žije v nevyhovujících podmínkách. Má malé dítě se srdečními problémy. Gagarin se zabýval všemi těmito žádostmi a tlačil na oficiální místa, aby jim pomohla. Spojení s Chruščovem mu dávalo určitý vliv v prvním období slávy. Jeho moc mu však získala i mnoho nepřátel. Někteří z vojenských činitelů na nejvyšších místech, generálové, s ním neměli zrovna vřelé vztahy. Obrovsky na něj žárlili, protože měl tak blízko k Chruščovovi a také na jeho velký světový vliv, který získal díky své cestě.
V roce 1964 se Gagarinovi rozpadl celý jeho svět. Chruščov byl v nekrvavém puči odstaven od moci a nahrazen ve funkci Leonidem Brežněvem. Gagarin byl najednou sám. Gagarin ztratil své postavení a svou pozici. Stále cestoval tak jako předtím. Zastával vysokou funkci v armádě. To ale bylo taky vše. Najednou nevěděl, co má dělat. Sebrali mu ten jeho pocit, že je stále důležitý. Při jedné příležitosti Gagarin kontaktoval jednoho člena Brežněvovy vlády, aby si mu postěžoval, jak se zachází s jedním z jeho kolegů. A bylo mu řečeno, ty jsi hrdina, běž a vykonej další hrdinné věci a o tohle se nestarej. Já vidím příčinu tragédie v rozpolcenosti jeho osobnosti. Stále cítil s prostými lidmi, kteří těžce pracují a nemají žádná práva. A zároveň vnímal korupci v těch nejvyšších patrech naší společnosti. Proto tolik vnitřně trpěl. To je můj názor. Někdy, když vyšel z Kremlu, vypadal hodně smutně. Jen se tak potichu posadil do auta. Ani jsem se ho nemusel ptát, co se stalo. S nulovou nadějí na další vesmírný let začal pomalý Gagarinův pád, jak si zapsal generál Kamanin do svého deníku. Divoký život a nekonečné schůzování, které zahrnovalo i množství alkoholu, ho začaly měnit. Pomalu, ale jistě zmizel jeho věčný úsměv. Byl to právě Kamanin, kdo nabídl Gagarinovi východisko. Rozhodl jsem se, že ho připravím na vesmírný let v lodi Sojuz. Gagarin se do toho pustil pěkně zhurta a začal se měnit k lepšímu. Zhubnul, vrhnul se na sport a začal studovat nové vesmírné techniky. Gagarin byl náhradním pilotem Vladimíra Komarova. Bylo nepsaným zákonem, že když to tentokrát nevyjde, příští let bude přidělen jemu. Během Komarovova přistání však došlo k velké tragédii. Hlavní padák se neotevřel, což mělo za následek tvrdý pád na zem. Zemřel. Mohl to být Jurij Gagarin. Komarovovi byl vystrojen státní pohřeb se všemi poctami, ale někteří politici, kteří se tohoto pohřbu zúčastnili, nesli přímou odpovědnost za jeho smrt. Technici totiž našli na družici mnoho závad, o kterých ale jejich šéfové nechtěli nic slyšet. Gagarin proto zorganizoval technické pracovníky, aby sestavili seznam chyb a skrze kontakty na KGB je poslal Brežněvovi. Dopis se však ztratil. Komarovova žena mu řekla, neleť. A on jí odpověděl, já musím, nemůžu odmítnout. To by pak musel letět první kosmonaut na světě Jurij Gagarin a zemřel by on. A v tom momentě to Komarov už nevydržel. Rozplakal se. Možná proto, aby ze sebe dostal všechen ten psychický tlak. Gagarin věděl, že je to Komarovova poslední šance. Posílal zoufalé žádosti o setkání s Brežněvem. Varoval jsem Jurije, že jestli se k Brežněvovi dostane, musí si to napřed naskoušet se mnou. Když mu byla schůzka odmítnuta, učinil Gagarin poslední zoufalý pokus, jak zachránit přítele. Gagarin začal požadovat, aby i jeho oblékli do skafandru, aby byl připraven. Bylo už však jasné, že poletí Komarov a do startu zbývaly 4 hodiny. Ale on najednou vybuchl a chtěl to, to a to. Dvě hodiny Komarov kroužil kolem země a věděl, že při návratu zahyne. Jeho ženu přivedli do kontrolního střediska, aby se s ním rozloučila. Jak se jeho kabina řítila zpět k zemi, zařval na obsluhu, zabili jste mě.
Byla to ukázka očividné Gagarinovy bezmoci. Už ani nemohl pomoci kamarádovi ve chvíli, kdy se blížila jeho poslední hodina. Poté dostal poslední ránu, když mu bylo řečeno, že už nikdy do vesmíru nepoletí. Stal se živoucí historií, ne pracujícím kosmonautem. Říkali mu, jsi první kosmonaut, tak zůstaň na Zemi. On je prosil, já jsem pilot, já musím létat. Nakonec akceptoval funkci zástupce šéfa výcviku kosmonautů. Nabízeli mu i lepší místa, ale on jim řekl, že chce pracovat přímo ve vesmírném programu a nikde jinde. Přesto ani zde nenašel Gagarin ten pravý pocit uspokojení. Poprvé ve svém životě začal ztrácet úctu a důvěru lidí, se kterými pracoval. Na sklonku jeho života už i někteří kosmonauti říkali, no jo, ten Gagarin, vždyť obletěl Zemi jen jednou a nemusel dělat vůbec nic, jenom tam seděl a díval se, jak za něj pracují automatické systémy. Když mu odepřeli vesmírné lety, vrátil se Gagarin ke své první lásce stíhačkám. V předchozích 9 letech nalétal pouhých 75 letových hodin. Pilotův průměr byl však stanoven na minimálně 1500 nalétaných hodin. Aby mohl znovu létat, musel absolvovat doplňovací kurz. Bylo 27. března 1968. Jeho instruktorem byl Vladimír Serjogin, válečné stíhačské ESO. Šel spát v 10 hodin. Ptala jsem se ho, proč jde lehnout tak brzy. Odpověděl mi, že zítra bude zkoušet Jurije, tak musí být v dobré kondici. Vzbudil se brzy ráno a zpíval si své oblíbené písně. Měl velmi rád árie a opery. Do práce odcházel s dobrou náladou. A pak se stala ta tragédie. Prvního dne na večer jsme našli stopy po Vladimíru Serjoginovi. Části jeho svrchní bundy, kusy látky. Další den, když jsme se dostali hlouběji do kráteru, jsme našli části kožené bundy Jurije Gagarina. Tak bylo nade vše jasné, že jsou tam oba. Стало понятно, они оба здесь, они не катапультировались. Po 30 let ležely fragmenty Gagarinova letadla zapečetěny v ocelových barelech v trezoru jen kousek od Moskvy. Obsah barelů však stále zůstává skryt. Tím je zaručeno, že celý příběh posledních hodin Gagarinova života nebude nikdy zveřejněn. Ani dnes si letecký dispečer, který řídil poslední Gagarinův let, není jistý, kdy přesně zahynul. Stále nechápeme, co se s tím letadlem vlastně stalo. Vyšetřování konstatovalo, že havarovali 31 minut po vzletu. Já tomu nevěřím, protože jsem s ním měl kontakt ještě dalších 10 minut. Co se tedy stalo? Alexej Leonov je přesvědčen, že zná pravdu. V té oblasti se pohybovala nadzvuková bojová stíhačka SU-11. Ta měla letět mnohem výše, tak v 10 000 metrech. Tohle letadlo vytvořilo turbulenci, kvůli které museli jít do vývrtky. Závěry vyšetřování KGB vyznívají jednoznačně. Důkazy hovoří jasně. Nešlo o žádnou konspiraci, žádnou nepřátelskou akci, ani o úmyslnou sabotáž, ani ze zahraničí. Když však Leonov nahlédl do záznamů o nehodě, byl překvapen. Po 20 letech jsem požádal o některé své zápisy.
protože jsem byl tehdy členem vyšetřovacího týmu. Nemohl jsem poznat svůj vlastní rukopis. Někdo přepsal mé záznamy. Je jasné, že někteří lidé upravovali fakta, aby si tak ochránili své vlastní pozice. Třicet let po jeho smrti se zdá být zřejmé, že pravou příčinou podivných a nejasných faktů kolem Gagarinova posledního letu bylo spíše zatajování chyb než politická konspirace. Nikdo, jak se zdá, nechtěl vzít odpovědnost za smrt prvního kosmonauta Sovětského svazu na sebe. Měl své lidské slabosti, ale pro tisíce lidí, kteří šli za jeho rakví, byl opravdovým hrdinou. Jehož statečnost a entuziasmus byly důkazem nezlomnosti lidského ducha. Dnes, kdy jsou kosmonauti posíláni do oblak, aby se připojili ke svým americkým kolegům na palubě vesmírné stanice, je Gagarinův odkaz zřejmý. Neil Armstrong řekl, že to byl Jurij Gagarin, kdo je všechny vyzval na cestu ke hvězdám. Nikdo jiný než Gagarin by se na takovou cestu nevydal raději. Když budu vyzván, abych se vrátil do vesmíru, jsem připraven. Na památku Olgy Alexandrejové a Igora Nosova, kteří se podíleli na tomto filmu, ale zemřeli před jeho dokončením. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.